Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Nikdy neklesej! Nikdy neklesej! Když je život zlej! Když je život zlej! Nejsem voják. Jsem herec. Ve filmu Tobruk hraju Vojina Pospíchala, jenž mohl klidně být jedním z vojáků 11. československého pěšího praporu, který na podzim roku 1941 bránil obklíčený severolibýský přístav Tobruk. Těmto i všem ostatním českým a slovenským válečným veteránům, jakož i domácímu odboji, je film Tobruk věnován. Co, bylo to, myslím, někdy v březnu, myslím, že to byl březen, březen roku 2004. A byl jsem s dětmi v rakouských Alpách, když měli jarní prázdniny. A Jarda Rona mi tenkrát počul knížku, který se jmenuje Rudý odznak odvahy od Stefana Crane'a. A začal jsem to číst. Je to taková ne moc velká, tlustá kniha, je to spíš taková, jako bych řekl, novela pomalu. Ale poprvé řečeno, přečetl jsem to teda za noc. A někdy, myslím, okolo 4:30 ráno jsem si řekl, hele, tohle bude můj nový film. Film Tobruk není adaptací Crane'ovy knihy, to ani nejde. Ta kniha je strašně zvláštním způsobem napsaná, ale problém, který ta knížka řeší, to znamená, kde je, dejme tomu, hranice statečnosti nebo zbabělosti nebo otázka, dejme tomu, charakteru, který je vystavený zcela zásadní zátěžové zkoušce, je to o lidech, to není o válce. Ta válka sama o sobě je pouze kulisou pro nějaká lidská jednání nebo projevení se v té válce. Příběh jsem zasadil do Afriky ze dvou důvodů. Za prvé, že ti vojáci byli nejvíc zapomenuti a za druhé, že ta poušť sama o sobě je pro kameru inspirující. Je to hodně výtvarná věc. Scénář Tobruku jsem psal 3 roky a po celou tu dobu jsem samozřejmě se scházel s těmi veterány, kteří Tobruku bojovali, a to hlavně z toho důvodu, abych jim porozuměl, abych se dokázal empaticky vcítit do všech jejich pocitů. A samozřejmě i při tom psaní jsem přemýšlel, jestli herci, které jsem si vybral, budou schopni to takhle autenticky stvárnit, nebo se respektive vcítit do stejné podoby, nebo respektive do stejného jakoby módu, jako já při tom psaní toho scénáře. Takže jsem samozřejmě usiloval o to, aby se nakonec herci s veterány sešli, aby je viděli na vlastní oči, že ty lidé skutečně existují, a aby i na vlastní uši si vlastně všechno vyslechli a o to víc tomu všemu porozuměli. A oni večer hlasili, že se můžeme sprchovat ve sladký vodě. A to oni měli denně skopové maso. A brali jsme chlíny proti malárii. Set do auta, odjel, tento odvelel, četl rozchod, svalil se jako špalek a do rána spal. A ráno jsme se probudili a on zase kafe kolega. Takže no, chlas tam bylo dost. Nebo v té době nosím tričko. Jako dneska t-shirt, normální t-shirt jsme fasovali. Já jsem fasoval 3 kusy pajfě. Na to jsme fasovali košily, tady s dlouhým rukávem, tady na knoflíky, že se to dalo. A bez límečku. A límečkem. A 2 kamy. Límečkem. Na knoflíček bez límečkem. Límečkem. To byl americký. Před natáčením jsme v rámci zkoušek odjeli do vojenského výcvikového tábora. Odevzdali jsme civil a mobil, vyfasovali uniformu, zbraň a výstroj. Čekalo nás těžkých 10 dní. Yeah!
směrem nad tu řadu. Dolů! Nahoru tu zbraň, nahoru! Nemůžu vám vidět límce. V pořádku? Zbraň ano, já taky. V pořádku, to hlášení se mi líbilo. Vidím vám límce, nemůžu vám vidět límce. Dolů! Čelem vzad a stále jste ve vodě. Ten Vyško hrál dost podstatnou roli a od počátku, když jsme se poprvé setkali a když jsme si nastínovali prostě to, co provedeme, tak mně bylo jasný, že po mně nechce, abych ty lidi, ty herce něco naučil. Prostě ta doba byla tak krátká a navíc by to bylo asi nesmyslný do nich tlouct nějaký taktický drily a bůh ví co ostatního. Ale že Václav strašně moc potřeboval, aby ty lidi ještě než prostě pojedou ven do ty Afriky filmovat, tak aby dostali svým způsobem některé nepříjemné, negativní prožitky, ke kterým on by se potom mohl asi třeba odvolávat. Jednoho dne za námi přijela zvláštní návštěva. Novináři. Přijeli zjistit, jak se připravuje nový český film. My ale byli unavení, nevyspalí a moc jsme jim asi nepomohli. Můžete se ještě napít, tak krásně spocený. Čo tu ruku? Myslíte, abych se napil? Ano. Já nepiju na povel, jenom od panů důsledníků. Takže si musíte počkat, až budu mít řízení. Počkám si, já to zase nebudu vložení mikrofonu. Ale dneska jsme spali jenom 2 hodiny. Můžete se nám už jenom na závěr po vojensku zahlásit? A vaše hodnost? Já jsem civil. Tak dobře to. Vaše hodnost, pane kameraman? Modrá kůže. V noci uhodila na tábor bouřka. Jako na schvál jsme tu noc byli v terénu, kde jsme několik hodin z úkrytů pozorovali světelné signály vysílané z tábora. Mezi blesky ozařující oblohu to však bylo trochu složité. Do tábora jsme se dostali až pozdě v noci. Tam nás čekalo vyhodnocení nočního úkolu a každodenní psychologické testy. Pak začaly noční hlídky, které byly přerušovány poplachem. Když už to vypadalo, že konečně můžeme spát, je budíček a rozcvička. Někoho tlačí boty, někdo si rozšlápl jediné brýle, někdo chce být prostě jen sám, a tak není divu, že nervy jsou na pochodu. Pojď, vyběž to na mě, klidně. Jo! Ti fakt potřebujem, ty vole. Ne, hoši, nechte to. Já se vydrží, bude to v pohodě. Ty vole, tak neříkej, co mají ty lidi dělat, radíme fůj, vážně, ty vole. Já jako máš, seš jako, všichni tě respektuji jako velitel, ale ty jim říkáš, vole, jestli si mají vytřít prdel nebo ne, ty vole. Já myslím, že někteří teda kolegové ve Vyškově obstáli líp, protože na tom byli buď fyzicky líp, nebo nejsou takový hysterky jako já třeba, protože mě to psychicky tak to fakt teda jako hodně žralo a hodně mě to dávalo zabrat. Na druhou stranu si to bez toho nedovedu představit. To bylo opravdu šáhnutí si na nějaký místo v sobě, který díky své lenosti a pohodlnosti a životu, kterým žiju, tak no, nikdy bych neobjevil. Klíňák je náš kapálek, klíňák je náš kapálek, jede s námi do dálek, jede s námi. Zvedněte nohy a ruce. Jeho musíš poslouchat. Pořádně zvedněte nohy a ruce. A začněte nohama i rukama hrabat. A opakujte po mně. Jsem chcípající šváb. Otravuju velitele. Připitomnělými dotazy. Já už to nikdy neudělám. Budu se ptát.
pouze na to, pouze na to, co je důležité, co je důležité. To slibuju já, to slibuju já. Úplně mrzutý, úplně mrzutý, nešťastný, nešťastný, mrzký, mrzký, slizký, slizký, šváb, šváb, styk. Branky, body, sekundy. Branky, body, sekundy. Do prdele, do kundy. Do prdele, do kundy. Hej! Že někdo, někdo sem přijde, kdokoliv úplně cizí, a bude si číst náš příběh tady. Tam se postaví a bude koukat. Bude koukat, jak si občas ty vole tady zatlevíme něčemu, jak si zařveme hlas mrdat. Jak si tam něco donesem, jak tady ve chvilku flušeme a takhle. Ale nikdo neuvidí, co máme v sobě, jak jsme v prdeli a tak. Praporčík a kapitán, není tady jinej pán, není tady jinej pán, ještě marou vaší čest, ještě marou vaší čest. Jdeme ke mně na chatnu, sedneme si tam všichni na trávu, vybalí se scénáře a pojedeme scénou po scéně. Budeme zkoušet. A máš recht. Pánové, ale co to znamená? Že to nemusíš jíst. Ne, to znamená, že jsme tady skejsli. Ano, tady jsme skejsli na 3 dny. Na zahradě režisérovy chaty v poklidné chatové oblasti. Dokázali jsme tu ale naskoušet v podstatě celý film. Třeba scény ze střelnice pouštního výcvikového tábora. Jseš první linii, pitomče. A v první linii se přilba z hlavy nikdy, ale opakuju, nikdy nesundává, je to jasný? Ano, pane. Ne, nic nehovorím, dobré. Hajzle! A nebo rvačky. Včetně správných slov i chvatů. To už sousedi bystřili, co se tu u Marhulu děje. Kdo se to tam pořád pere. Po rvačce se zase zkoušely scény ze sprchy. Zblaznil ses! Co sa tu zožerta robí? Neviem, čo by som dal za to. Sa tu teraz sprchovať zdá ako babou. Joj, tak to by si musel matol. Čo väčšie zajímá tie taky niekdy volačo iné než holky? A prečo už to sú na čo si lepšie? Na bodák! Před! Před! A když došlo na útok z bodáky, přišel na zahradu za Václavem jeden ze sousedů a něco mu říkal. Přišel teď pan Čihák před chvilkou, že se mu to líbí. Co prý tady děláme, tak říkám, že zkoušíme. Jednu večer vykoupat do Vltavy, byli jsme přesně na protějším břehu od místa, kde budeme v listopadu po návratu z Afriky dotáčet poslední záběry filmu Tobruk. Na to, že byl konec listopadu, jsme měli veliké štěstí na počasí. Zima sice byla, ale nechumelilo, nešla nám pára od pusy, voda nebyla zamrzlá a slunce se schovávalo za mraky. To bylo důležité, protože jsme točili trikový záběr tmavé noci v hořícím přístavu Tobruk. Tam torpédoborec Napier přivezl československé vojáky, aby vystřídali Australany a Angličany, zubožené a zraněné po několika týdenním obléhání přístavu. Torpédoborec byl prozatím nahrazen konstrukcí se zeleným klíčovacím pozadím. Přeměnu klidné vltavské hladiny na klidný mořský příboj zvádl gumový člun. A může se začít točit. Zkouška! Jako kamera! Akce!
skončily herecké zkoušky na Slapech, byl srpen. A nás čekala cesta do Afriky. Časně ráno jsme přiletěli do Afriky na letiště, kde nás již čekali terénní vozy od místní produkce. Ty nás přivezli napříč Tuniskem až k Sahaře do města Douz, které se stalo na více jak 2 měsíce naší základnou. Herecká jednotka ale pokračovala ještě dál, až na Saharu. A myslím, že to byl zázrak, že až po takové době. Pro většinu z nás to však bylo především vysvobození z rozehřátého auta a možnost ulevit si za kamenitou dunou. Naši řidiči byli výborně sehraní. Náhradní kolo měl ten, co nepíchl, takže ho mohl půjčit tomu, co píchl, který ho samozřejmě neměl. A ten ve fialové košili, to je náš tlumočník Fuad z Karlových Varů. Čím víc jsme se přibližovali k poušti, tím více písku přibývalo kolem. Po chvíli přestávaly být vidět kraje silnice a po další chvíli se začala silnice ztrácet docela. Jsme u cíle. U staré francouzské legionářské pevnosti na kraji pouště jsme našli útočiště pro náš filmový výcvikový tábor. Snažili jsme se tady vytvořit prostředí, které by co nejvěrněji odpovídalo podmínkám tábora v egyptské Agami, ve kterém tehdy žili českoslovenští vojáci. Než se začalo v poušti točit, bylo třeba doladit pár detailů. Postavit všechny stany, ve kterých spíme my i zbytek mužstva, kompars. To byla naše práce. Vyhrabat palmy z míst, kde být nemají, a zasadit je tam, kde být mají, to byla práce Tunisanů. A obléknout všechny vojáky komparzisty, celkem 28 mužů, to byla práce Heleny a Jarky. Něco opravdu není dobře. Jak já spala 2 hodiny dneska v letadle, tady je 60 stupňů, já jsem tahala pytle a asi brzo skolabuju. Já jsem v rámci přípravy herecký na film chtěl, aby se ti herci co nejvíc žili s tím prostředím a vůbec jakoby s tou historií, aby nějak pochopili pocity těch vojáků a tak dále. A vlastně tohle, ty stany okolo, ve kterých tady žijeme v poušti, že obře štáb je na hotelu, ale my žijeme tady ve stanech přímo v poušti, tak si myslím, že to je jediná správná volba a že to je jediný správný přístup k tomu, aby jsme se s tím filmem nějak zžili, protože si myslím, že jakýkoliv dotyk civilizace je něco, co by tomu filmu škodilo. První natáčecí den v poušti začal brzy, ještě před svítáním. Když slunce vyšlo, přípravy na první záběr již finišovaly. V prvním záběru bylo potřeba přisvítit si do kabiny jedoucího náklaďáku. Padla na to většina prodlužovaček, co byla k dispozici. V
pouštním výcvikovém táboře nás bylo celkem 43 uniformovaných mužů. Režisér, plukovník, řečený Kliňák, 13 herců, vojenský lékař a 28 komparzistů, členů vojensko-historických klubů z Čech a Moravy. Spali jako my ve stanech a celkem tu pobyli 3 týdny. Zahráli si před kamerou a radili nám, jak salutovat. O svých zážitcích si vedli pečlivě deník. A jestli je tam skutečně vše, tak určitě nechybí ani příhoda o zapomenuté zbrani jednoho z nich, kterou našel režisér. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nikdy nenechávat zbraň bez dozoru. Ubráním ho, obdařím ho slávou, dlouhých let dopřeji mu do sytosti. Jako, on tomu věří, jako, že chce to do nich narvat. Nakonec jsou přece jen jakoby ve válce, jako, o to víc, jako je to jakoby opravdu naléhavější tam. On chtěl zarizovat nic jiného, když tak by to mohlo zapovědět. Smyslu, že by to jenom jako odkecával při jakýkoliv nedělní vši. Kromě filmového kaplana je s námi ještě kaplan skutečný. Důvěrně oslovovaný padre. Armáda a konkrétně ústřední vojenská nemocnice mě poskytla jako sponzorský dár pro štáb, takže si myslím, že jsem se jim musel vyplatit. No a konkrétně jsem pomáhal při některých komunikačních šumech a taky jsem pak hodně času trávil u kostýmů a v kuchyních. To se mi moc líbilo. Čech přes Hamburg, La Manche, Gibraltar a celé Středozemní moře jsme až sem přivezli historická vozidla, která válku skutečně zažila. Ford Canada, Ford Watt, Bedfordy. Auta dostávala v písku dost zabrat, takže někdy došlo i na menší opravy. Kulisa v prdeli. Jak jsem chtěl rychle přeřadit, když jsem tam zapadl, jo? Tak myslím, že do toho záběru jsem mi tu Kanadu, ne? Dáme na ní plavku. Tohle nepojede. Teďka ne, to musíme rozjedat třeba do chvíli. Za pár dní jsme se skamarádili s místními lidmi, kteří nás naučili vázat turbany, zásobovali vodou a mátovým čajem a jednou pro nás nachytali pouštní zmije a večer je opekli nad ohněm. Teda musím říct, že jsem přijel v pravý čas, jo, protože se odehrálo úplně všechno, co se mělo odehrát. Byl oheň, hady jsme jedli, byla písečná bouře. Ale tance byly nejlepší tance. Oheň, tuniský bubny, těsně po písečný bouři, polonahý herci, myslím, jako v trenkách nebo v kraťasech, znamená, svíjej se teda v kouři. Když jsme písečnou bouři potřebovali do filmu, jak zmítá se stanem, tak samozřejmě nebyla. Ale dokázali jsme si poradit jinak. Později, když bylo v Praze v ateliéru potřeba dotočit ještě několik záběrů, tak to už byla hračka. To ale předbíháme. Vraťme se zpět na Saharu. V pátek jsme skončili natáčení se západem slunce a pro tentokrát jsme opustili naše stany v poušti a přidali se ke štábu, který jel do hotelu v městečku Důs.
Hotel El Mourady byl přes týden naprostou oázou klidu. Hoteloví hosté, pokud tuňáci byli, v klidu relaxovali po celodenních výletech. Vše se měnilo v pátek večer po našem příjezdu. I ve stínu slunečníků dosahovaly teploty na poušti kolem 50 stupňů Celsia. Ale jindy se zase slunečníky hodily, když začalo pršet, což se tady prý nestalo několik let. Ani v našem táboře nemohla chybět kuchyň. Bylo tam vše. Kamna na palmové dřevo, kotle, hrnce, nabíračky, police, stoly a lavice. Kromě filmových kuchařů, kteří nikdy nic dobrého neuvařili, s námi byl i kuchař opravdový, který vařil výborně. Dneska je hovězí guláš s medvědem. Nutno podotknout, že nebyl jen guláš, ale i spousta dalších dobrot. Mistrovskou připomínku domova však připravil kuchař až jednoho pátečního večera přímo v hotelu. Dneska na nás útočí i zahraniční turisté, dokonce i arabští kuchaři. Máme svíčkovou na smetaně s knedlíkem. Araby napřed hrozně bavilo, že chleba vaříme a nepečeme. Ale pak, když ochutnali, tak uznali, že to máslo je opodstatní. Je to výborný. U naší jednotky máme samozřejmě i doktora. Je to sice fešák, ale s injekční stříkačkou to moc neumí. Proto mu pomáhá doktor, kterého nám zapůjčila armáda. Udělat pak společně kontrolní odběry krve byla pro ně hračka. Jehly plus stříkačky jsou připraveny k odběru, to znamená, jsou vysterilizovány, v pořádku, připraveny. Ale jinak, abych to taky zvládl, já jsem sympatolog, já bych to zvládl. V zápětí jsem měl natočit skutečný nefalšovaný odběr krve. A na řadě jsem byl zrovna já. Napíchneš, stříkačka, detail. Zacvičí opravdu z roku, aby to opravdu nahmát. Zapodneš, začneš tahat krev. Tak, dobrý, připravujeme všecko. Tak. Měsí to, prosím tě. Stříkačku ven. Ruku zaklonit. Stop.
Někdy jsme úplně zapomněli, že je to domů tak daleko. Dál jsem jí do trezoru a v klidu dřím. Spánku se brání, už noc pátou. Ale žal nad tou ztrátou jen hynu bázní, že kasař úlovek vrátí. Po třech týdnech jsme opustili pouštní tábor v Sabreji a přesunuli se do kamenitých kopců v pohoří Tabaga. Černovlasá, černovoká baba, jo, od který prostě nevíš, co můžeš čekat, která ti vždycky připraví něco nového na ten den. Ať se máme sluníčko, ale fouká takový vítr, máme plný oči prachu, jo. Včera večer pršelo, byla bouřka, nebo bylo úplně zataženo. Pak se to v okamžiku rozervalo, se bylo sluníčko, jo. Prostě je taková ženská, od který nevíš, co máš čekat, a to tě na tom baví. Tak to je Tabaga. Andrej Polák, teď jsem ho poslal, aby se šel modlit a prosit Boha za odpuštění, protože včera řekl, v Boha nevěřím, ale až ho potkám, tak mu napliju do tváře. A to je kvůli němu, protože urazil Boha a teď to nemůžeme točit a kvůli tomu je ta bouře. Jindy se zase nedalo točit pro hustou ranní mlhu. Bonjour, spálchir, dobrý ráno. Páš, spálchir. Jinak je teda zima jak... Jo. To víš, tady je to jak na božím daru. Všechno pryč. Tady jdeme na noskou nebo... Už tak to dotočíme na božím daru, až bude mlha, tak to tam drcnem. Akce! Osvětlovači během natáčení na Tabaze téměř vůbec nezapojovali světla. Spíš skládali a rozkládali různé plachty, které mírnily ostré slunce, nebo nastavovali odrazné desky, aby slunce svítilo tam, kde bylo třeba. Kamera! Jdem! Akce! Vrchní osvětlovač měl speciální úkol. Pozorovat slunce. Aby se vědělo, jak dlouho bude zamračeno, nebo jasno, nebo něco mezi tím. Pojďme teda se připravit, vy si hnedka. Za pět vteřinek. Tak půl minutky počkejte, než se to vyčasí. A bude sluníčko? Bude pak, no nebude prudký, ale bude to ještě o něco silnější, než je to teďka. Aha. Já jsem myslel, že budu muset třeba dosvětlovat některé věci, ale ukázalo se, že ta odraznost té pouště je tak bohatá, že se to nemusí dosvětlovat. A takže to šlo docela rychle. No, každý den je jiný počasí teď. Zamračeně. Bez slunce. Počkej. Stop. Jen kaplan, kuchař nebo doktor, ale ani kameraman nebyl jen jeden. Kamera!
den. Dobrý den. Dobrý den. Vy hrajete hlavní roli Pospíchala. Můžete nám říct, co to je Vojín, vás... To je Vojín. To je Vojín Pospíchala. No. Ano, Vojín. Tak ano. Já proto říkám jenom Pospíchala, jsem nechtěl říkat jako si... Nevstup do pražskýho rádia. V každém případě, co je váš doposud největší zážitek z celého natáčení? Teplo a mouchy. Snad znáš ten dům za ňu orlí. Ve štítu znak slunce má. Je to dům, kde lká sto chlapců bojí. A kde jsem skvělý já. Ve vzduchu neustále poletoval prach s pískem, což se vůbec nelíbilo kamerám a musela permanentně probíhat jejich očista. V poušti i teď na té vaze. Jindy zase písku a prachu bylo málo. V zákopech jsme se samozřejmě neobešli beze zbraní. Stříleli jsme z lehkých kulometů Bren, minometů, těžkých kulometů Vickers, pušek Enfield, samopolů Thompson a revolverů Webley. Na bezpečnou střelbu dohlížel zbrojíř s romantickým jménem. Prášilo se pořád, takže zbraně někdy vypověděly službu i během záběru. Kubo, jdu rovno na nás! Pec to! Pál! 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 Stop! Stop, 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 stop! Nevím, buď to mám nějakou negativní energii a ta zbraň to cítí a buď to jsem silnější než ta zbraň, která se té negativní energie strašně bojí. A tím pádem se zasekne, protože nemůže, Alebo naopak mám velmi veľa dobré energie, která právě vysílá na tu zbraň, která je negativní. Tak velké působení, že prostě ji prekoná. Z Prahy do Afriky jsme sebou přivezli celkem 8 000 různých nábojů. Nejen proto nad námi během natáčení bděly přidělené policejní hlídky, které měly za úkol hlídat, aby se žádné střelivo nedostalo mimo štáb do nepovolaných rukou. I přesto, že šlo jen o slepé náboje. Proto se po každé střelbě vydávali pátrat po všech vystřílených patronách. Těch bylo víc a víc, proto se hodil i český košík. Jestli jim na konci natáčení souhlasil počet dovezeného a vystříleného střeliva, nevím. Ale protože nás všechny pustili zpátky domů, tak asi ano. A nestřílelo se jen slepými náboji, ale i kuličkami. Scény se často opakovaly, spotřeba kuliček byla obrovská a náhradní byly až za kopcem. Kdo je asi přinese? S ohněm. K ohni. Pro ranní meditace a večerní debaty jsme si vlastnoručně postavili svoji duchovní základnu. Náš kafé Bagdád.
On tady sedí od rána do večera. A já se volám Martina Halka a chcel bych se vám povedat za zpět jednu pesničku. Už kamarádi, pomalu stárnem. Ďakujem. Rozumíš, jako já jsem tohle přičet jako jednu ze svých misí. A to je první mise, kdy odjíždím dřív jako vojáci. Zemi! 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 Nenamočíte zbraň, budete držet zbraň nad hlavou. Ruce nahoru se zbraní. První zůstane stát. Ostatní na něho dojdete a budete stále v zástupu. Všichni do dřepu, až po krk do vody a zbraň bude stále nahoře. No, říká to už stopný a já začnu brečet, vole. To je na hovno. Takže máme pokončku takhle na zem. A začíná a pěkně mávat. Já začínám. Já zasranej vyškovskej plukovník. Já zasranej vyškovskej plukovník. Hnusná mrzká odporná lampa. Hnusná mrzká odporná lampa. O, že si nestydím žít. O, že si nestydím žít. Je mi nablítí ze své nízko. Zanedlouho po plukovníkovi odjela i většina kluků z naší herecké jednotky. Čeká nás další přesun. Po 60 dnech v poušti bylo Středozemní moře jako zjevení. Horkem rozpálená Sahara a drsné podmínky Tabagy byly minulostí. U moře nás čekalo dlouhé celonoční natáčení. Malá kamenitá pláž osvícená reflektory začala přitahovat kolem plující domorodce. Zvědavě kroužili sem a tam. Nevím, jestli je to, co nakonec z natáčení viděli, zklamalo nebo pohoršilo, ale za chvíli byli všichni pryč. První listopadová noc toho roku nebyla nejteplejší ani v Tunisu. Hodily se deky, ale i gumové lahve naplněné teplou vodou. A ani 18 minut po půlnoci se Klapka nechtěla smířit s tím, že začala listopad a ukazovala tvrdošině 32. říjen. Akce. Vidíte maminku mojí? To je moje opravdická maminka. Mami, podívej tady, tamhle moře, jsme na džerbě a já maminku nosím furt sebou. Noc končí, ale my nekončíme, čekáme na slunce. Časně ráno slunce sice svítilo, ale žádné velké vedro nebylo. A to jsme měli Petr a já strávit celé dopoledne ve vodě. Kdo měl sebou teplou bundu, tak vyhrál. Stop.
jedna třetí. Mysleli jsme si, že na tomhle filmu nám dá nejvíc zabrat horko a sucho, ale byla to překvapivě i voda. Ve Vyškově i tady, kde naše cesta za Toborukem končí. Lidi se častokrát ptají, proč ten film se natočil, nebo co chci tím filmem říct. No. Já vím jenom jednu jedinou věc, že bych chtěl vzbudit emoce.